Král Roh chce ovládnout celý vesmír. Aby naplnil své dobyvatelské ambice, musí získat 7 dračích perel. Zlý král již vlastní 2 perly. Ostatní má obávaná skupina skvělých bojovníků. Krutovládce Roh vyšle své nejmocnější služebníky, aby přinesli chybějící perly. Kouzlo draka. Akční fantazie o dobyvačném králi, který touží ovládnout celý vesmír. Kouzlo draka. Na videokazetách společnosti Intersonic.